Můžu na to. Oh my god! Já už natáčím. Už natáčíme? Jo. Tak jo, bohužel Honza tady není, máme tu psa. Honzo bez záběru. Já točím, jak točíme. Plná karta. To je na píču. Hrozně. Proč? Jsem včera nestihl kadeřnice. Čau lidi, tady Richie, Mařa, Milky, Honza a tohle je tým Free Move. A vítáme vás u našeho speciálního videa, který prostě nebude speciální. Jedeme do Mladý Boleslavy, na tohle nemáme. Čus. Čau. Moc se vám lidi omlouváme, prostě měli jsme pro vás připravený ten speciál. Já tady mám prostě sepsaný naše nějaký starý videa, na který jsme chtěli reagovat, ale my jako Free Move jsme si uvědomili, že tohle kecací video prostě není pro nás. Honza sám říkal, Free Move potřebuje jako akci, takže teď jedeme do Mladý Boleslavy. Miky už píše na Instagram, jo, takže píšu. Pokud teď sledujete náš Instagram, tak už víte, že jedeme do Mladý Boleslavy, takže doufáme, že vás tam nejvíc, co nejvíc z vás tam teď potká. Takže jdem tam, kluci, jo? Jo. Něco spontánního, berem na sebe věci, plavky, jedem auto. Tak jo, Free Move Update, dojeli jsme právě do krámu, tady spí nějaká kočka. Každopádně jdeme koupit něco dobrého, nějaký melon, zase znáte to, jedem do Mladý Boleslavy, těším se na vás. A je zamčeno, to by nebylo Free Move, takže jdem zpátky. Je zamčeno, takže jdem pryč. Klasika. Přijeli jsme, tady jsme zaparkovali. Tohle je tě frér. Tohle je naše auto. Tohle ne, ale tohle. Nevadí. Jdeme si koupit něco k pití. Budeme tam skákat z velký vešky, takže jsme se náhodou potkali. Jo, tady máme dort z Kauflandu. Je to dort. Reklamu dělat nebudem, prostě jsme koupili v Kauflandu, protože Free Move má 50. Kauflandu. Albertov. Znova. Richie jde po první záběr, po druhý. Richie přichází po třetí. Dělej, tak ty vole. Jo, máme tu Free Move dort, 50 000 odběratelů. Tak jo lidi, jsme tady v Mladý Boleslavi, Honza už není ve Free Move, tak kecáme krajina, tamhle dorta, frajer, frontax, všichni lidi, co jsou tady, tak si přišli dát stále dort. Pozdravte všichni, pojďte. Já mám strašný hlas. You wanna be my father? I don't ever want to leave. I'm in a tropical.
Really? Holčička můžeš nastavit. Chci domů. Ne, tohle ne. Proč to dělají ty lidi? Kolik jich tu je? Jich tu asi hodně. Každopádně tohle je ruská škola v Mladý Boleslavě. Jestli chcete skákat doubly, tak přijďte sem asi. Tady ty kluci vás to naučí. Takový druhý Jay tohle. Takže čus lidi, tady to je úplný závěr videa. Doufám, že se vám to líbilo, dneska to bylo zase takový video stripu, skákali jsme nějaký bomby do vody, trošku jsme se hecovali. A ještě bychom vám chtěli teďka na konci takhle poděkovat za 50 000 odběratelů. Děkujeme moc. Každopádně, sdílejte ještě tohle video, jsou sice prázdniny, a dostaňme se společně do trendu, protože Primu Family je nejsilnější na tohle českým internetu. Mějte se hezky a čus! Čau! Sonza, ne? A teď jenom, ne? Abry, dáte si kdo fotku? Teď jenom, vypadni z toho. Ale si ho snímám. Snímám se? Ne? Ale. Já mám práci, já nevidím. A nechce se jí, ale jako půjde, to vidíš, ale nechce. Tak jako víš jak. Blbý je to, že tam. Už jak budu mít tu tyč? Kamoričí. A jak budu mít furt tu tyč? Já nechci mě na tom. Je to běh. Pusu. Pojď dáp. Honzo. Pojď dáp. Kiss. Počkej bacha, dáp. Dáp.